plesy škol v květnu? V letošním roce nic neobvyklého. Ani nepřízeň loňského osudu, ani covidová omezení, ani následky loňského ničivého tornáda neodradili žáky a učitelé z Lužic nacvičit rozlučkovou polonézu. Člověk má alespoň pocit, že se zase vše vrací do normálu. Dneska se tady koná v podstatě už 22. ples školy, který je trošku v netradičním termínu, protože, jak všichni víme, tak přes zimu byla doba covidová, nebyla možná organizace nějakých takových velkých akcí pro větší počet lidí. No ale protože vlastně žáci 9. třídy a doplnění o osmáky nacvičovali v podstatě už od září polonézu a chystali se, že ten ples bude, bohužel teda tím covidem bylo všechno narušeno, tak nám bylo líto ten ples úplně rušit. A jak jsme se rozhodli, že ho přeložíme z února na květen, že už jsme předpokládali, že bude takový jako klid tady od těch problémů, co tady byly poslední dva roky, což se nakonec ukázalo, že to byla pravda a jsme rádi teda, že ten ples můžeme uskutečnit aspoň v tomto netradičním termínu, byť je to spíš na krať asi sluneční brýle a tričko s krátkým rukávem, ale já si myslím, že i tak lidi si sem cestu najdou, už sál je celkem zaplněný, takže doufám, že se i dneska, i v tom květnu budeme plesat, stejně jako bychom plesali v únoru. Kdo z mládeží nacvičoval? S mládeží nacvičovala paní zástupkyně, paní učitelka Líčeníková, která s nimi nacvičuje poslední 2-3 roky a ty polonézy jsou velice hezké. A na jaký plesový tanec se nejvíc těšíte? Já jsem takový klasik, takže valčík polka, to je moje, tím, že ve volném čase chodím v kroji, zpívám s mužákama, takže to prostě k tomu patří. Polka, valčík, ale já se nebráním vůbec ničemu. Já si zaplesám za tancu na cokoliv. Jak žáci nacvičovali a jaký vůbec byl letošní 9. ročník? Jak dlouho se nacvičovali? Tak nacvičovali jsme od poloviny září a díky tady těm různým opatřením jsme to museli prodloužit až sem do této doby, protože si myslíme, že deváťáci by se tak nějak s naší školou měli tímto způsobem rozloučit. Kdo vybíral hudbu? Asi já a jednu písničku deváťáci. A která to byla, tu, kterou vybrali deváťáci? No tu moderní samozřejmě. Takže je to taková nějaká dohoda vzájemná, že si pustíme něco, poslechneme a nějak odhlasujeme a hlavně potom i mě, aby se dobře dělala choreografie, tak aby to všechno fungovalo a pasovalo. Jací byli letošní deváťáci? Letošní deváťáci byli šikovní, moc mě potěšilo, že se chtěli zúčastnit úplně všichni. Měli jsme to tam dvě děvčata na jednoho kluka, tak jsme přemýšleli, jestli uděláme choreografii v tomto složení, ale protože máme v 8. třídě hodně chlapců a šikovných, tak jsme je oslovili a 6 se jich ujalo a přišli a myslím si, že s úctou a s velkou pokorou to všechno zvládli. V loňském roce v tuto dobu zasáhlo obec Lužice tornádo. I proto je třeba podporovat místní kulturní akce, aby se život co nejdříve vrátil do normálu. Pane starosto, jak se obec Lužice zapojuje do organizace školního plesu? Obec se samozřejmě zapojuje tím, že poskytuje sokolovnu škole bezplatně, přispívá do tombole, dělá takový prostřednictvím Lutesu, takový technický servis k tomu plesu. Ten ples má dlouholetou tradici, jsme rádi, že v netypickém termínu v polovině května se to uskutečňuje, ale vím, že deváťáci se těšili pod vedením paní zástupkyně magistry Líčeníkové, chystali poctivě polonézu, takže my jsme při 14 dny měli obecní ples a teď jsme rádi, že i ten školní ples, byť jak říkám v netypickém termínu a je 4:09 jsme tady za světla, ale jsme rádi, že ten ples bude a uskuteční se a vím, že i v okolních obcích ty plesy byly, tak jsme za to rádi. Jak se obec Lužice zapojuje zpět do normálního života po tornádu? Ta situace se lepší samozřejmě od tornáda vlastně dneska nějakých 11 měsíců. Před 14 dny byl ten obecní ples, dělali jsme vítání občánku, takže postupně se to nějakým způsobem přinavrací do nějakého režimu, ještě neúplně standardního, který tady v Lužicích byl, nicméně myslíme si, že kruček po kručku se k tomu nějakým způsobem dostaneme. My teď chystáme za měsíc k tomu ročnímu připomenutí nebo výročí toho tornáda, chystáme nějaké akce, nějaký koncert, chystáme nějaké odhalení pamětní desky tady na Sokolovně, budeme představovat nějakou knihu a pak by měly být hody, takže doufám, že ty hody budou takovou jako startovací akcí, která by prostě měla to přinavrátit do nějakého normálního režimu. V 17. a 18. června
vyvinou koncerty na Lužáku. To už bude souviset trošku s přivedením toho tornáda a věřím, že se to postupně přes ty prázdniny a po prázdninách potom v září zvláště, že by se to dostalo už do nějaké normální situace. A ještě chci říct, že minulý týden tady proběhlo pro rodiny, byl v rámci týdne pro rodiny taková akce Popletená rodina, kde se vyměnili role maminky, dělali tatínky a tatínci dělali činnosti maminek, takže myslím, že to bylo taky pěkné, bylo tam i nějaké divadlo, takže snažíme se i pro ty malé děti, menší děti něco nachystat, takže snažíme se, co to jde. Využívám tyto příležitosti, rád bych na toho 17. 18., což je pátek, sobota, pozval všechny v rámci připomenutí toho tornáda tady k nám do Lužic na Lužák, kde na amfiteátru proběhnou páteční koncert, kde bude Daša a kapela Humenečko a potom v sobotu bude Jiří Zoniga a tady místní skupina Easy Line a potom týden na to v ten pátek, přesně na roční to výročí, bude tady v tom prostoru mezi radnicí a Sokolovnou. Já říkám, bude to v takovém vážnějším duchu, bude to připomenutí, představení knihy, odhalení pamětní desky, zahájení výstavy fotografií, ale pak bude volné posezení, volná zábava, takže zvu všechny, kteří ať už pomáhali, nebo jsou tady z Lužic a rádi by nás podpořili. Přijďte si připomenout s námi nelehkou historickou událost, která se tady před rokem udála.